Naší povinností je ho zastavit. Jak? Vždyť nám vzal masky. Jen ten boj nevzdat. Bojujte, dokud můžete. Vstávat! Takovou statečnost svět neviděl! Všichni jste byli skvělí! Šest hrdinů Toa splnilo svůj úkol. Probudili Ekimu a získali masku stvoření. Ale zlo nebylo poraženo. Jejich pravým osudem je dále čekat hluboko v temnotě.